Saga! Takže čo lidi, já vás vítám u mojeho prvého videa z Call of Duty 2. Jsem tak na to jedném z mojich oblúbených serverů. A keď tady budou nějaké lagy, tak se nedivte. Tak se nedivte, lebo mám to na největší grafike a na největším rozlíšení. No, na největším ne, ale tak skoro na největším a... Je tady dost hráčů, 20 hráčů tu je, to je to a taky, no, dost na zaťažení toho serveru. Jo, zabil jsem ho. A jak jste si všimli, hraje na Němcu, mám brokovnice, jsem zmilený s Vietkom, že to je Remington. A není to jak v Call of Duty 1, lebo takže tam mám, že německé zbraně mají Němci a ruské. Rusy, ale tady prostě mají všetci rovnaké zbraně. A jako jde mi to dost dobré na to, jak jsem si to představoval. Což je dobré. Já někoho jsem zranil granátem. No tak můžeme hrát, no. Ne, ne. Au. Nevadí. Ukaž změnění zbraň. Ukaž asi nějakou. To musí na gant. Au, no, hned jak se respawne, tak mě zabiju. To nevádí. Tak tento je afluko. Ale čul jsem, aha, to je náš tady. Kropí, Amerikány. Nikdo. Doufám, že tak, ale jsou tu sami Němci, dobré. To jsem rád. Je tu Američan, dobré, a má to musno. A jeden granát, který si vemu a odhodím. Zatím nikdo. Já si to Thompsona si zeberem. A keď budete chcet, aby jsem robil aj z Call of Duty 2 misie, tak určitě napíšte do komentáru. Není amík, další amík a nabíjám. Jo, jeden je důle, au, ten druhý mě zabil. Tak mám musina. A jeden granát. To pojď, vylezte, smrží. Na stráni. Tady nikdo, tady to je kompletně vyčištěné. Ale už já mám pocit, že tady už bude samý Američan. Ne, zatím není. A do prdele. Ale keby nevyskočil, tak je po něm. Jasně, však proč ne? A je to Tinder match? A to něco jak? V CS-ku Tinder match, to... Že se respawnujeme na určitém místě a... Skoro všetci proti sebe. No skoro. Všetci... jako ne, že skoro všetci, ale... Holy Eiffel, si vemu. Ale... Že toto... Nevím už... Jak to vysvětlit. No, jakože jsou to jak Němci proti Američanům a já tam šupnu krát. Ale to je náš, jej. Žádný Američan není. Už je. Ale. Pojď, au. Nevidíte.
nechtěl jsem ho, nevadí. No prostě je to také, že se respawnujete všade a zabíjáte Američanů a keď jste Němec, tak Němců, teda Američan, Němců. Já nevím ani kam ty granáty hážem. Ježiš. Nevadí. Co si dáme, no nějakou Německu, keď jsme ten už Němec. A mohl bych si dát Mauzera. Ten je přece je lepší než Mosina. Jo, je pojem. Ten je další a ty mě už vyžrali. Ela, hop, a je, no, hodil se na drát. Tak. To jsou všecko naši. Němec to prdele. Jajajaj. Mal jsem tam hodit drát. Ale už tam asi zřejmě není. Degra. Bum. Všecko naši. To není žádný Američan, ale když se to netačal, však sami Američani. O, dobré. To musím dát headshot. Půl metčíkovi. Posraný. Je, už jde po mě, a granát. No, granát mě zabil. Jste si mohli všimnout. Ah, tak mení se mapa. Tak, než se změní, tak já dám střih a tam střih, no. Takže jsem tady, je to mapa Moskva a zase jsem Němec, ale včera nejsme proti Američanům, ale Rusom, lebo Moskva je hlavné město Ruska, jak všichni vidíte. To možno někdy ne, ale tak určitě by to měl každý vědět. A je tady o hodně více map než v Call of Duty 1. Jsou tu i v Afrike mapy, kde hrajete za Britů. Je tu i Stalingrad, i Leningrad. Stalingrad tu určitě musí být, tam se odehrávaly i největší bitvy. Ale jak si k mi to blbne, nevím proč. Auto vyvarování. Jak si k mi to skáče, ty vole. Jak tu vidíte na video, tak za to sorry. Za to se omlouvám všem mým divákům. Lebo jak si mi to skáče nahora nadol. A dobré, já jsem dal headshot. Štábke Freiter dal headshot. Kde je? Ne. Už nemám granát skoro. Ale on tady furt odpaluje. Teda, a do prdele pomoc. A. Čuho samý růst. To jsou já, co jsem byl Rusů. Rusů jak na sratých. Změní zbraň, každá asi něco německé. Gewehra jsem. Gewehra drive versik. A tady na té Call of Duty 2 není jak jednotky, že tam je Deadmatch, Team Deadmatch. Ještě Search and Destroy, alebo jak to mám nazvat, Search and Destroy, se to píše. A ještě co tam je také. Behind Enemy Lines, ale je tady aj Capture Flag. Potom ještě, já nevím, hodně to tady je. Nevím to vyjmenovat. A ještě něco, že save radio, alebo tak něco, že získají radio. Alebo nevím vám, hned celá četa rusáku. Tu nemám granáty, hodil bych se mi tam. Celá četa rusáku tam na nás vyběhla. Tady Mausera, jo, má granát. A nevím, proč mi to tak blbne, do prdele. Ale doufám, že to není ani na videu vidět, jo. To však mi to jde normálně. Hned tam je Rusak. Šajse. A tak, vidím tam granáta tady. Je granát. Nevadí. A keď stlačíte, jste sniper a jste
jako zamíříte a strašíte šip, tak vám zadrží dých a je všechno ty vole lamintu jak lama a jsem prostě lama. To nevadí. Čo on já robí? Jolo, jen to karevka. A i granáty. Ale já mám prostě taky zvyk, že ty granáty už musím vyhodit hned automaticky, jak jich získal. Už jsem na MGčku a je tady rusák. Pojďte rusáci, no, už se bojím. Oh, sniper. Nevadí. Ne. Je pojďem. Ten krásný zvuk, jak to vydává, jak je to trefím. Přebiju. Prodal, kde je sniper? Tady to je prostě hrozné, sami sniper. He, už ho vidím. Smrde. O co se snažíš jako... Počkej, co byl ten to? Mě cukáš asi. Ketvy. Stejn to z optiku. A já z optiku. Tak šesté se mám mausera z optikou. No, už jsem tam. Zmrdlíka. No. A rozkazy tu jsou úplně epické. Úplně se mi lubia. No. Úplně jak to ten Němec kričí. Úplně full epic. Jawohl. Jawohl. A vše mi ubíral. Čeleky. Nein. Co to je, jak z té skalbdu ty jedničky z Rail Yard. A je tady ještě jeden server. Au. Který jako... Chcel jsem ho natočit původně na ten server, ale... Je to, on je vždycky furt plný, ale... Tam jsou také boje, že prostě... Ty vojáci, kdyby se tam ani nerespawnovali, prostě to je jak reálná bitva. Prostě já... To se ne... Granát, uprdele. Granáty jsou všechny. Prostě to je... To je úplně epické. Ale na to, že tam je tolko lidí. No tak úplně, ale to je úplně reálná bitva tam. Úplně jak v realitě a... A počkej, musím si zabít toho, co zmrtla? Dobre. Se tady ukryjem. A prostě tam získáváte něco jako levele, jako za kolko killů. A tak zabere nějaké blbosti. A už mě skoro zestřelili ne. A prostě tam na dva má žáry, například jak má karporál, má znak ty dvě tyto šipky, jo? No jak šipky, budem to jemu nazývat šipky. Má hore například vojn má iba jednu, seržant 3. A také, a to vidí iba například Němci, keď jste Němec, tak vidíte iba na Němců. Jak například čeleky vidím na těch Němcoch ty krížiky, tak tam uvidím, neuvidím takýto ten krížek, ale uvidím tam tu hodnost. A prostě aj tam sa aj menia, nebudem tam mít furt tú istú helmu, ale budem tam mít napríklad ne, bareta, ja nevím, baranicu, helmu, rusu, také. Nebudem tam mít furt to isté. A prostě to je fest full epic server. Len je vždycky plný, lebo je full epic. Každé také úplne servery sú plné na každej hre. Au. No, čeleky, hurá do hrania, 7.23. Ale oni jsou snad všade ty rusáci. Veš. Jo, mám ho. Tak, jeden důle. Jo, další důle. To je úplně epické, to odpalo. S tokarevem. Šeku vajnout. Ten mi vyhrál. Au, z boku, nevadí. Sniper. Level milion. Toto nepotřebujem, keď budem tady kempit, ale zrejme. Dole.
Choice. No prdele. Z Lugerku na něj ho tak vyběhnem jak pravý rebel. No tak všetci tady mají Mauseru a Springfieldky a Leifieldky. A Rusy mají samé špaginy na nás, tu se špaginama jak hajzli a to také vypadá. Nevadí. Pojď. Tu, tam jsou dva. Další. Jehej, netrepte se tak toho. Nemožené se toto. Počkej, to je. Tady jsou sami Němcovory. Tak, au. Nevádí. Nevádí. Je můj. Než si zamierím a stlačím shift, tak to chvíli trvá. Kemper tam, kemper sem. A není to na životy, ale už jak moderní hráč, že se vám ukážu okolo obrazovky ty červené. Tak ne, faulo, co to je. Ukážu změnit zbraň. Chtěl bych to zkusím se Sturmgewehrem. Ale ne, jak mi to půjde. No, jako je to lepšejší. Protože len táto zbraň je vyrobená tak, že na dálku je puška a na blízku jak samopal. Takže je to jedna z těch úplně německých. Sturmgewehr Werun Wirzig. Rusáci. A vážně se jim povedla. Němčovům. Ale. No ale více se oplatí asi ta sniperka než ten oni. Smrté, dobré. Snk nohu. Solidr. Ten sniper. A další sniper. No ale. Neho jsem zranil, ale jak vidím. Mauser je asi najlepší. Ale už mi ho vyhrali. Au. Nevadí. Jsem docela... Nehejtujte mě, já jsem na každé hry lama hlavě, keď natáčel. Já to jeden zkusit, ale... Já to jeden zkusit za týchto, za... Rusáků. Ještě si na mě jako sovětskou zbraň. Proč zkusím Sudajeva. Sudajev. Tady se ani tak nestřílá jako těch němčovrů. Že to. Tam kláďá ty náboje. Všadí. Mám to karevku, nemám uvěra. Jak jste si mohli všimnout. A ze Sudajevem mám dva ruské a jedním se jsem si zabral. Jeden německý. Stienhandl a on nějak tak se volá ten německý. Automatické vyvarování. Záču. A já jsem už míli, já už jsem... To... Prdele, ale... tak... Si dáme. Pro změnu americkou, len tak ze srandy. Co, já jsem Němec. To je moja minulá mrtvola. Dobre. Granát, ale asi byl náš, lebo mi nic nespravil. Na samý Rusák ukopa, ale ani jedného se nezastrelil. Au. No, ty skóre. Fakt super. Počkej, nemám tu něco, však všetci mají vyvalí aj fieldky. To čo je toto? Smrdé. Haha. Těž sa máš tam granát.
Jo, je po něm, ještě jsem to aj na kameru. Takže nikdo. On včel to dostal pěkně. Au, a já. Už to je méně hráčů. 5-5. Což je výborné. No, je. Jo, je po něm a po druhém není. A tak. Takže vydáme si nějaký rozkaz. Nike Flak a Grafen. To bude dobrá ta ozvěna ještě. Tak, tady kdo? Počkej, a to je můj Němčouř. Tak. Dobře. Tak zkusíme jít na MPčko. Ten mi dal ranu. Ale nevím odkud, to je sniper. Odrovnejte ho. Sdílení, počkej, sniper. Šápšuce! Je dobré. Sniper. Aspoň odstřelovač v té češtině mohli dát. Nevadí, ale už tady čujem kropit. A asi do kropy. Další. Zmrtví, oni byli dva. To nevadí. Tak, toto je asi pro dnešní škecko. Dajte like a odběr. A když chcete další díle, tak dajte 3 lajky. 4 lajky, ano, 4. A bude další díl. A zatím čus.